Alfa Finance. Historie společnosti Alfa Finance se datuje od roku 2002, kdy vstoupila na finanční trh. Od té doby se stala respektovanou a stabilní firmou ve finančním plánování a poradenství. Společnost za dobu svého působení získala mnoho významných ocenění a její obrat každým rokem roste. Dobré jméno společnosti k sobě přitahuje stále nové spolupracovníky, klienty a finanční partnery. Alfa Finance je dynamickou a prestižní firmou založenou na korektních vztazích. Poradenství Alfa Finance je silně orientováno na klienta. Pro konzultanty Alfa Finance je klient vždy na prvním místě. Zaměřujeme se především na poradenství v oblasti úvěrů na bydlení, pojištění, investování a penze. Klientům radíme na základě jejich potřeb a požadavků, ale především je naše poradenství a finanční plánování založeno na kvalitních a podrobných analýzách finančních produktů a trhů. Ve společnosti Alfa Finance se můžete v dlouhodobém horizontu uplatnit a realizovat jako konzultant nebo manažer. Pro konzultanty a manažery je vytvořen interní a komplexní vzdělávací systém. Pracovní týmy finančních profesionálů jsou tak průběžně a kvalitně školeny špičkovými odborníky během celého roku. Alfa Finance má silné a kvalitní administrativní zázemí s moderním databázovým systémem. Samozřejmostí je inovativní a propracovaný systém marketingové komunikace. Alfa Finance buduje silnou a prestižní značku na trhu a spolupracovníci jsou na svoji firmu náležitě hrdí. Pro úspěšné spolupracovníky jsou připraveny zajímavé benefity a motivační programy. Pokud budete mít zájem získat další informace, neváhejte nás kontaktovat.